Generální ředitel Karlovarských minerálních vod Alessandro Pascale dostal pokutu za to, že dal facku viceprezidentovi Asociace sdružení pro ochranu a rozvoj kulturního dědictví. Incident se stal v září loňského roku v Kyselce na Karlovarsku. Věci veřejné rozpoutaly novou vládní krizi, tentokrát kvůli svým dalším požadavkům, za kterých jsou jejich ministři ochotně hlasovat pro zákon o církevních restitucích. Po dnešním jednání K9 dostali od koaličních partnerů ODS a TOP 09 ultimátum. Buď ve středu při hlasování o církevních restitucích ministři věcí veřejných zákon podpoří, nebo padne vláda. V Česku prudce vzrostl počet lidí, kteří onemocnili příušnicemi. Ministerstvo zdravotnictví proto letos chystá rozsáhlý průzkum, aby zjistilo, jak jsou Češi proti příušnicím imunní. Podle některých odborníků selhala očkovací vakcína. Nemoc přitom může třeba u mužů způsobit neplodnost. A teď už mám pro vás připraven rychlý přehled zpráv z domova. Protikorupční policie ukončila vyšetřování aféry úplatků ve straně věci veřejné a navrhla obžalovat šéfa poslanců Víta Bártu a poslance Jaroslava Škárku. O tom, jestli oba poslanci skončí u soudu, by měl žalobce rozhodnout do konce ledna. Před pražským sídlem společnosti České energetické centrum se scházejí nespokojení bývalí klienti firmy. Ta jim poslala rozpis záloh za energie, přestože s ní už dávno rozvázali smlouvu. Firma ale tvrdí, že došlo k technické chybě a lidé nic platit nebudou. Po 17 letech dohadů stát konečně získá i poslední pozemek potřebný k dostavbě dálnice D11 do Hradce Králové. Dnes se na tom domluvil ministr dopravy Pavel Dobeš a syn farmářky Jaroslavy Štrosové. Konečná smlouva by měla být podepsána zhruba do 2 dnů. Na symbolický pokrový turnaj, který se dnes odehrál v jednom pražském klubu, dorazila kromě 45 hráčů i inspekce finančního úřadu pro Prahu 1. Startovné ve výši pouhé 1 koruny je totiž podle novely loterijního zákona nelegální. Hráči ale turnajem chtěli dokázat, že pokr je dovednostní hra a nemůže být pojímána do loterijního zákona. Na zámek ve Zbyrohu dorazil za zvláštních bezpečnostních opatření jeden z nejvzácnějších obrazů na světě. Údajný autoportrét Leonarda da Vinciho. Ten bude vrcholem výstavy Příběh rytířského řádu templářů, která se pro návštěvníky otevře už tento pátek. Soudy se budou muset zabývat poměry v ODS v Praze 5, a to z doby, kdy tam byl starostou Milan Jančík. Stížnost 4 nespokojených zastupitelů už dříve smetl ze stolu městský i nejvyšší soud. Po dnešku se ale spis k soudu vrátí. Žádný trest však ani tak nikoho nečeká. Ministr spravedlnosti Jiří Pospíšil dnes podal kárné žaloby na 4 pražské žalobce kvůli kauze Mostecké uhelné společnosti. Jsou jimi Vlastimil Rampula, Libor Grigárek, Ladislav Letko a Marcel. V americkém Las Vegas zítra začíná největší veletrh spotřební elektroniky na světě. Jako každý rok i letos se tam přední světoví výrobci elektroniky budou přetahovat o zákazníky. Těch by mělo během 3 dnů na veletrh dorazit asi 150 tisíc. Teď se podíváme na stručný přehled zpráv ze světa. Ruští záchranáři našli tělo batolete, pod kterým se propadl chodník. 18-měsíční dítě spadlo do kanalizace během procházky s matkou. Žena se při páru stačila zachytit za výčnělek na stěně vzniklé 4-metrové jámy. Její syn ale vypadl z kočárku a valící se proud vody ho unesl pryč. V izraelském parlamentu se během dnešního jednání strhla ostrá výměna názorů. Celou hádku pak zakončila jedna z poslankyň, když vylila svému kolegovi kelímek vody do obličeje. Hádka se týkala propuštění jednoho z ředitelů izraelsko-arabské školy. Venezuelský prezident Chávez se po léčbě rakoviny znovu objevil na obrazovce ve svém pořadu Halo prezidente. V 6 hodinu... Postavit mrakodrap trvá někdy i roky. Stačí ale méně než 20 sekund a jeden ze symbolů amerického města Houston se proměnil v suť a prach. V dnešním záběru na závěr se tak můžete podívat na dokonale zvládnutou demolici 20-patrové budovy. Ještě bych vás ráda upozornila na video na našem webu TN.cz. Výherkyně vědomostní soutěže v něm skočila na svou milovanou televizní hvězdu a srazila ji před kamerami na zem. Tak a to už je z nočních televizních novin s datem 9. ledna všechno. Přeji vám pěkný zbytek večera, klidnou noc a zítra opět na viděnou.